přístup zakázán. No jasně, to by si nejflek, teda. Ano, mé pravé jméno je Černý flek. Dostala jsem 20 let do zavření psychiatrické léčebně za ničení helčíka. Byla moc televize. Byla moc televize. Co? Jo, moje no. Moje lemonky. Aha, lenonky. Ale jsou to brýle. Ale jsou to brýle. Taková myšička malinká. Myšička malinká, ty jsi jetá, ne? To jo. Plišáku. Práva pro mámu, co to má Plišáku. do jídla. Pěkná. Nejasmí ruku, plišáku. Bojí. Baby. Baby. Rouzí má baby. Viděla jsi život brouka? Jo. To nebyl Rouzí, jak měla ten velký brouk? Rouzí má baby. Jo, nebo takhle. Přichutí? Čemu? Ale podkovy, no. Či ještě? A já Kam si bych se prošla? prší mi ještě. Kapky deště a ty voláš. Sakra. Co řekne to ještě? Jsem se začala to mojí dílu. No, to taky sexy. Moje. It's very sexy. A to chcete, nebo co? Aha. No, my tady toho máme docela dost, jako kdyby chtěl. No tak to si nemáme. Ale máme tady hráště. Ale to je dobrý. Já to nepotřebuji. Tam nějaký oříškový fračky. Utopence. Utopence. Jeden stavu. Utopeným. Co? Ne, není. A tak dobře. No, to mám zrovna ráda. Takže to je již třetí den. Já si zkousnu, počkej. To je do 2011? Ne. No to je největší hnus světa. To je dobrý. Jak to tak voní a chutná? A tak ty jsi divná. Škoda, že se nedá natočit ten smrad. Když smrad je krásná vůně. Zelená. Uj. Mám dáme. Už jsou 10. Vystopí? Ne. Ty proč by ho dělala jako to v disku ven třeba? Zuzanko, chceš?